toto, tak si odpočine. Tak si zase zvednu. Moc otevřené pěstí. Víš, Amíku? Cikuka. No, jde fakt. No, tak to musíš posunout. Ale Jsi šišatej. ty jsi šišatý. Ty myslíš, že ty, když máš kulatou hlavu, že ji musí umýt všichni. No, že to je tomu tak. Ale neboj, to se spraví. Čeku vyzvěráky, když mu je 7 týdnů. Amíku, řekni mi něco. No, hone mi něco pověz. Honem. Ještě, dětku, jen přesně. Mám na to teď natáčela určitě. Jak takhle měš. No, tak. No, tak. No. Jak dobře znáte, pane. Patří k nám, je jeden z nás. Vím, že je prezidentem policejního výboru, jsem nemyslel. Vím, je to nesmírný člověk. No, chodem. No. Dobře, dobře. Ty ho natáčíš? Aha. No. Teď jsme. No.